Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Venda si tamhle cvičí. Dneska tady budeme utíkat z Vilsnovy věznice. Je to samozřejmě Scary Obby nebo Escape, záleží na vás. A asi tam potkáme tohohle toho robotického, nevím co si. Dáme si normál, protože zas tak moc si nevěřím, takhle jednoduše, zas tak si moc nevěřím. A teďka si říkám, že jsem si možná měla na tohle videjko zapnout světlo, ale už na to dlabu. No, nedlabu na to, rozsvítila jsem si, protože nevím, venku je sice hezky, tam teda zatačeno, takže si myslím, že za chvíli bude chcát a navíc, takže ne teďka, je, skoro jsou 2 hodiny a děti krádou ze školy, takže jim to nezávidím, teda vám to nezávidím, možná zmoknete. No, tohle je asi náš krásný bejváček a my se odsud máme, joha, dostat, tak to je jednoduchý. Wow, to bylo fakt mega jednoduchý, no, a jo. Ježiš. Utíkej. No, proč tady máme týpka, který chce svoje fazole? Chceš fazolky? Kdyby ještě vzadu, nějaký... jak má napsáno, že I love beans. Ty vlasy jsou divný. Kdyby to byl nějaký clown? Jdeme utíkat. A musíme jít potichu. Je! Za náma! Pozor! Jo, vidím. Utíkej. Studlej. Všimni si, že v každý tý celé je nějaký ten robot, který jsme vždycky nějakým tom obíčku porazili, no mě teďko zabije. Jo, tady tohle toho jsme porazili a utíkáme. Škoda, že jsme si je trošku víc, jak to říct, neprohlédli, protože bylo by to fajn. To si budem. Jo, to bylo asi by jo, to no. Fajn. My jsme jinak ve stoce opět s nějakou zelenou žumpou hnusnou. Nevím, jestli jste někdy jako žumpu cítili, ale je to fakt humus. No nic. Tak jedu, ne? Čekám. Sorry. Ne, to nebylo na tebe. Aha, sorry, já že to, myslíš, že jako čekámš na mě, ale no, já ne. Jsem, jak jsi tam to dělal po druhé, že? Já vím, neboj, to, já chápu, ono většinou prostě ty obíčka ti fakt nejdou se šlamanu, ale my už to jako bereme s rezervou. Ano, a pak je to u tebe, nebo tak, pak je to točíme ke mně a nejde to zase tobě, viď? Jasně tak, zákon schválností. Já doufám, že se dostaneme někam na povrch, protože celkem bych ráda viděla povrch. Musíme budeme skládat. Jo, a vůbec nevím kam nahoru, máš si vybrat 2 cesty, jo, asi nejspíš už nejlehčí bude tady. Nebo, čekej, jak to dát nějak dohromady, takhle? Jo, já tady už byla jsem. Hop, jsem tam. Kurva, já jsem to zrestovala. Já jim postavím cestu a zresetuju jim, jo, chápete to? Ne jim, jenom sama sobě. Dobrý, již bylo to lepší, když jsem řekla, že jsem to zresetovala jim. Dobře. To znělo líp. Já chápu, že ty si prostě chtěla, aby to neměli, no. Jo, přesně tak. Já jsem trošku škodolibý člověk a přesně takové úmysly byly přesně pravý, no. No nic, my se dostaneme dál, jinak tamhle krásně pod náma nějaká mrtvolka. Řekla bych, že ty kosti už by tam asi dávno nebyly, protože díky tomu tý lávě by asi už tam nebyly. Jinak my jsme teďka v místnosti, takový ty pro ty psychouše, kde jsou v koutě a řekl bych, že nás tady bude něco nahánět. Já nechci říkat, já jsem se propadl špatně. Tam se šlo propadnout i špatně? Jo, za náma jde krásný obličej. Propadl jsem se fakt špatně. Jo, tak hodně štěstí, popěšíš tam, pak sám. Jo, běžím. Nás to tady nahání, dělá to zajímavý zvuk. Co to je? Už jsme tomu utekli asi. Skvělý, ale johle, já jsem asi našel už exit hned, to je jednoduchý. Exit mi furt v tom demo. Jako vážně? Jo. Já jsem šel první uličkou a ta první ulička, hned u ní v té uličce jsou šipky. No vždyť jo. Joha, dobrý, tak já už jsem se právě myslel, že jste ani ty šipky nenašli. Ne, ty šipky jsme našli, ale je to dlouhý. O, jo, to jo, to zase, to máš pravdu. Hele, už jsem tady. Tada! Krása. Tady teďka poběž mě. Ne, že ne, tohle mi přijde, že je teďka dost oblíbený v různých takových escapech. Neříkám, není to špatný, ale když to pak asi máte v každém, podle mě to dělá asi jeden samý tvůrce. Jo, já zrovna už, to jo. Tak už je to takový... Otravný. Ne, spíš ničím není to originální. Jo, to je pravda, no. Takže skáčeme dál. Okay. Krásnou pastičku, ty ne, že ne, na tohle bych se fakt nechtěla napíchnout, fakt že ne.
ani vlastně tyhle ty medvědí pasti bych nechtěla jinak. Ne, že ne, nikdy jsem s tím v životě medvědí past neviděla na život. Tady se nesmíme dotknout našich krásných přátel, krása dobrý. No, ne, že ne, tohle vždycky nemám ráda. Buď možná ráda, že ty medvědí pasti jsme nikdy v životě neviděli, protože já bych se strašně bál do toho, že do toho strčíš nohu a už ji nemáš. Já bych tam tu nohu právě jako nestrkala, ale dobrý. A jako nevíš náhodou, víš, jako, že ji tam hodíš. Mm. Třeba v lese si vem, že by si do ní jenom šlápla, to prostě, no, je to prostě nechutná představa. No to jo, doufám, teda Vašku, ty myslíš na věci, teďka už nevidím, jak Venda nebrechtí, ty tuš na houby, než nešla, zašla bych ještě jako naposledy na houby. Já, ne, nikam nepůjdem. Co? Dí. Musíš mi procházet, prosím tě. No to je jedno. Jak je? Myslím si, že byste asi byli už mrtvým, ale... Já už jsem. Vypadáš tak ještě k tomu s tím tvým dinosaurem. Na tom tady máme divnou. Yeah. Jo, my se musíme schovávat tady. Jo, to děr. Tomhletom. Tak tady schováváme se a zase vylezeme, utíkáme a zase tady počkáme. Sice, jo. Dělej. Tak to bylo jen tak. Tak ty vojo. Stíháš to, ti říkám. Jsem tam, dobrý. Co to tady je? Já si ráda počkám. Máme tady seno? A nějaký štěrk nebo něco takového. My tady máme pavouka. Ne, že ne, proč nedávají takhle do těch escapeů? Nebo obyček pavouky, jaký ty strašelný velký mamby. Vlastně to je had, ale tak ty vdovy, nebo no, prostě něco takovýhleho. Ne. Prostě ty chceš z toho udělat Grounded, co? Jo, přesně tak. Teď já strašně zbožňuji Grounded a zahrajte si ho. Protože, nebo spíš takhle, koukejte se na to, protože ty pavouci jsou boží. Teďka jsme tam narazili na další nový, jo? A máme tady boss fight. Proti tomu týpkovi, tomu robotovi nebo jak? Ne, podle mě musíme, jo, části robotu a musíme jich zabít 30. Jo, no a dobrý, ty instantně, jakmile ho hitneš, tak prostě instantně je po něm, tak je to v pohodě. Jo, jenom prostě teďka si dávat bacha, z jakých stran jdou. Takže přesně. Je možná dobrý furt běhat a otáčet si kameru. A nebo dej si první osobu, možná je jednodušší ještě. Ne, první osobu nechci, já chci vidět, co je za mnou, když tak. Jo, pravda, že ono se to může spavnout za tebou a nikdy nevíš, viď? Přesně, navíc nebo ty malý svítěj. No jasně, ze zhora ještě možnost. Aha, hele, už jenom 7 mi chybí, 8, sakra, teďka jsem se netrefila. Když nějak stříš rychle teda. Umř, ježiči, teďka jsem se netrefila víckrát. Byli u mě blízko. Maky je z nich nějaká podělaná. Mám to, umře se akorát právě spawnuli za mnou. Mám to. Já taky, a máme tady vláček. Je to zase poprvé, kdy máme nějaký vlak, počkej, jdem, pojď. Start, jedeme spolu, Vendo. Vykolejili jsme už, no dobře, tak ne. Vypadalo to tak. Ty nám nedůvěřuješ. Ne. Vlastně jsme spadli k ním, když se tak vezme, tak jsme vůbec pod nikud neutekli a vlastně nás spíš teďka zajali opět. No jako to jo. To by mělo mít spíš pokračování. Já ta lokomotiva byla zajímavě. Protože, jo, to je cool, taková hnusná, ošklivá, stará. Ale mělo by to mít pokračování, protože tady to vypadá, jako kdyby nás teda dostali 3 roboti, každá jiná barva. A zajímalo by mě, kde se tam vzali ty takový ty polorozpadlý, jo. Jo, no. Vlastně jsme utíkali od robotů a zároveň jsme se k ním zpátky dostali, takže jsme vlastně nic nevyhráli. To je blbý. Blbá představa. Celkem škoda, přesně tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Ne, že ne, to naháňačka byla dobrá, ale škoda, že takovýhle ty escapy nedělají trošku delší. Bylo lepší. Takový to chvilkový je na nic, takže tak. Mějte se krásně, my se vidíme další videjka, takže se mějte krásně, říkám to po druhý, nevadí. Mějte se krásně a čus. Čus.